Jenny, pojď! Že to neslyšíš vůbec nic, když oni začnou kraštět, kurva. Jdi si pro tohle! Yeah.
pojď, pojď! Davide, líp, líp! Jdi si proto! Marku, nahraj to! Perfektní kluci, makejte, makejte. Jedené! Zpátky! Klidu, klidu. Hezky, hezky, dej mu to tam. Dobře. Hezky to má, hezky. Pojď zpátky, pojď zpátky!